Dobrý den. Scéna 1. Mně se ti vypadlo. Mně se ti vypadlo. Mně se ti vypadlo. Všimněte si Martina, no, všimněte si Martina. Jej! To bylo kung fu. Kung fu panda. Výborně. Nyní domluva, logický, taktický. Dobrý den, jak by se to komentoval? Ještě jdeme, co dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Nyní... Já změním místo natlačení. Na kozu. Na kozu. Ty vole. Doufám, že to mám. To bylo výborné, nevím, doufám, že to zabral, hej. Já nevím, já jsem se díval zrovna namazal, nevím, hej.